Máte rádi hádanky? Jo? No tak já vám jednu dám. Kdo to je? Hůlkou mávne 1, 2, 3 auta, vědí, co se patří, zastaví a jenom tiše předou. Když pak mávne ještě jednou, všichni v autech hlavy zvednou, zmáčknou spojku plyn a klidně jedou. Vy jste nepoznali, kdo to je? No přece náš kapitán, stojí tu na křižovatce, díky jemu vše jde hladce. Náš kapitán, když to nejde, hvízdne krátce, nemůže nic stát se, je tu náš kapitán. No, už je to jasný, o koho jde? Co? Správně, kapitán od VB, co řídí dopravu. Cože? A to jo, to já vím. Taky, že dopravu neřídějí jenom kapitáni, ale na téhleté křižovatce to byl kapitán. A jakže to dělá? Hůlkou mávne 1, 2, 3 auta, vědí, co se patří, zastaví a jenom tiše předou. Když pak mávne ještě jednou, všichni v autech hlavy zvednou, zmáčknou spojku plyn a klidně jedou. Tak a teď už to vědí všichni, tak si to dáme ještě jednou. Náš kapitán, stojí tu na křižovatce, díky jemu vše jde hladce. Náš kapitán, když to nejde, hvízdne krátce, nic nemůže stát se, je tu náš kapitán. Náš kapitán.